prosím, jestli bys mě mohl stručně zhodnotit utkání s Vlašimí. Tak my jsme dneska do toho utkání vstoupili aktivně, měli jsme ten zápas pod kontrolou. V prvním poločase chybělo jenom to, aby jsme střelili branku. V tom druhém se nám to povedlo, ale tam trošku byl takový herní výpadek, ale celkově ten zápas byl dobrý. Pochválíme takovou tu útočnou vozbu, co jsme měli za tu aktivitu v první půli, kdy vlastně jsme si vytvářeli dost takových jako předfinálních možností, ale jako dokonce to nedopadlo do nějakého zakončení. Za aktivitu určitě, ale co bychom měli jednoznačně zlepšit, tak by jsme si představovali, aby tenhle poločas třeba, co jsme odehráli takhle aktivně se zakončením, byly tam rohový kopy, standardní situace, aby jsme třeba dokázali vést 2-0, takže určitě, jak říkáš, pochvala za aktivitu, jo, ale za to celkový nebo konečný řešení v tom velkém vápně, tak tam určitě bychom se měli zlepšit. A já jsem rád, že jsi tady ty a ne hlavní trenér, který nemá rád slovo únava. Tak se tě zeptám, nakolik to může hrát roli právě v tom třeba lehce horším druhým poločase nebo právě v tom neúplně ideálním řešení některých těch situací před bránou. Tak já si myslím, že trenér Šmejkal si bral svůj tým do kabiny tady o poločase, takže tam určitě to nebylo únavou. Určitě to bylo tím, že Vlašim do druhého poločasu vstoupila aktivnějc a i co jsme se bavili zase ten zápas minule, že jsme trošku prostřídali tu sestavu a ty kluci, než se dostanou do toho zápasového tempa, tak jim to chvilku trvalo a tam jsme vypadli ze hry. Posledních 20 minut už bylo podle těch našich představ, které jsme si představili, že bude po celý ten druhý poločas. No a závěrečná otázka jenom zase na vítězství na konci soutěže, pardon, na konci přípravy před soutěží. Pořád platí asi to, že vlastně tohle to nám pomáhá v hlavách, že jo? Tak my jsme samozřejmě teďkon, co se bavíme, co hodnotíme si ty zápasy, tak tam zazní vždycky to, že chceme hrát teďkon už vzadu na nulu, že chceme hrát na jednoznačně na to vítězství, takže dneska to bylo 1-0, mohlo to samozřejmě být víc, zase na druhou stranu i nás podržel brankář, takže za tohle jsme jednoznačně rádi, že ten výsledek skončil 1-0 a že jsme to zvládli do vítězního konce.